především vám. Já teď si dovolím připomenout, jak vlastně Mezinárodní den 8. březen vznikl. Protože jak se na vás dívám, mnohé z vás, mladší ženy, jste nikdy mladože možná neslavili a možná ani o tomto svátku moc nevíte. Možná víte, ale dovolím si připomenout. Impuls k tomu dala stávka v New Yorku, v Americe, stávka Švadlen 8. března. Stávkovali za práva žen. Potom byl tento svátek ustanoven na konferenci v Kodani a je mezinárodně uznávaný svátkem OSN, čili nevyslali si ho sumice ani předcházející režim, ale je to svátek mezinárodně uznávaný. Slaví se téměř po celém světě. U nás v minulosti slavili někdy hodně bouřlivě, hlavně muži. Já doufám, že dnešní večer prožijeme všichni společně příjemné atmosféře a že se budeme dobře bavit. Šumičtí muži to vzali zodpovědně a dávají jasně najevo, že si vás ženy vážíme a budeme o vás během dnešního večera pečovat. Já myslím, že nejenom během dnešního večera. A nyní bych si dovolil něco přednes. Ženy zdobí svět, jsou krásné jako tukvě. Inspirací jsou pro naše partnerstvo. Bez vás, dámy milé, raději ani nemyslíme, jaké by to bylo. Jak by se nám špatně žilo. A tak dnešní den je správně zaveden, aby vám byl věnován a každý pousál vám. Všichni jako jeden od srdce vám přejeme, ať života si užíváte a pořád se dobře máte. Ať jste pořád stejně krásné, starosti jsou pro vás vzácné. Ať máte dostatek času na svět, na sebe a svět bude idylický jako nebe. Přeji příjemnou zábavu. A už vidím, že naše milé mladé pionýrky jsou připraveny, už netrpěli jde dokonce, a jsou připraveny vám přednes recitační pásmo. A proto si, milé dámy, popřejeme zase sami.